Zbývající minuty budou patřit sportu, a to konkrétně kulturistice. Mým dnešním hostem je mistr Anglie z roku 2011 v kategorii nováčků Petr Pavelec. Dobrý den, vítám vás u nás. Dobrý den. Petře, vy jste tento titul získal loni v Londýně, měli jsme k tomu i u nás reportáž. Proč? Základní důvod je ten, že Petr Pavelec je z Kopřivnice. Kde jste se vzal v Londýně úplně takhle krátce na začátek? Po nějaké době, co jsem pracoval po škole tady v okolí ve Freštátě, asi mezi jsem se rozhodl vyzkoušet něco jiného, něco nového, a odstěhoval jsem se s mojí bývalou přítelkyní do Londýna vyzkoušet prostě, co život má k nabídnutí. Vrátme se trošičku na začátky, když si vzpomenete, já už jsem zmínila, že jste začínal v Kopřivnici. Pamatuju si, že jednu z prvních reportáží jsme natočili někdy v roce 97-98, když jste začínal u pana Kašpárka v klubu Vzpírání. Je to tak, no, když jsem chodil ještě na základní školu, tak jsem se prostřednictvím mého bývalého spolužáka dozvěděl, že v té době a v našem věku je možnost závodit ve sportu, jako je spírání. A samozřejmě já jsem byl už tenkrát zainteresovaný do takového sportu, tak jsem si říkal, jo, tak to můžeme zkusit. Tak jsem se přihlásil s mým nejlepším kamarádem tady do spírackého klubu a začali jsme se spíráním. I vy jste už i soutěžil po roce? Už jste sbíral medaile? Vzpomínám si, že jsem se první soutěži zúčastnil už po 3 měsících, kde jsem získal bronzovou medaili, tenkrát v Příboře na lokálním přeboru, a potom do roka jsem získal stříbrnou medaili na mistrovství České republiky ve spírání. Jak to dále bylo se vzpíráním? Vy jste přišel potom na jiný sport? Ano, přicházel jsem na jiný sport, poněvadž jsem se vlastně dostal na průmyslovou školu ve Frenštátě, což mi neumožnilo dostávat se na tréninky v Kopřivnici 4x týdně ve 2 hodiny, na 2 hodiny. Takže jsem potom přepl tak nějak na jiné sporty, jako byl volejbal a šachy. Přiblížil jsem váš nějaký 21. rok, jak jste říkal, přestěhoval jste se do Londýna. Jak vlastně vaše příprava a vůbec váš koníček se v Londýně proměnil ve vaší práci? Jak se to stalo? Proměnil se velice zajímavě, poněvadž po přestěhování do Londýna jsem zjistil, kolik je tam možností práce jako osobní trenérství. Takže jsem se rozhodl udělat si tam školu, vystudovat osobní trenérství a vlastně spojit koníček s prací. A kdybyste mohl našim divákům prozradit, je náročné získat oprávnění osobního trenéra? Tak náročné to bylo, poněvadž jsem si myslel, že nějaké doporučení například tady ze svazu spíráním bude stačit, ale tam mě přesvědčili o tom, že musíte mít britskou kvalifikaci a udělat si školu v Británii na to, abyste mohla tamhle získat práci. Takže udělat si školu bylo především hodně drahé a taky náročný kurz. Jak drahé? Tak v roce 2006, když jsem tu školu udělal v přepočtu, to bylo zhruba 250 000 korun za 3 měsíce školy. Určitě mi nedá nezeptat se, kde jste jako mladý kluk získal, začínající v Anglii, získal 250 000 korun. To je pravda, no, našetřené jsem sice neměl nic, ale po nějaké, tenkrát už jsem vlastně v Anglii žil 2 roky a měl jsem účet do banky a oni mi pořád posílali textové zprávy, že si můžu aplikovat o půjčku, a neustále posílali, já jsem tomu nechtěl věřit. A pak jsem řekl, jednu zvedl telefon, říkal, tak to zkusím, a za 10 minut jsem měl 4 miliony na účtě. Hezký příklad pro další naše mladé sportovce. Jak to potom probíhalo? Vy jste si udělal ten kurz a co dál? Tak udělal jsem si kurz, samozřejmě měl jsem z toho strach, poněvadž celý kurz byl v angličtině a v latině a já jsem byl teprve 2 roky v Anglii, takže jsem příliš neměl sebedůvěru v té angličtině, tak jsem se začal učit už měsíc dopředu, nějak jsem se naučil slovíčka a podobně. A ty 3 měsíce ve škole jsem zvládl s 2 nejlepšími výsledky, poněvadž jsem věděl, že to musím zvládnout. No a krátce po ukončení školy jsem se přihlásil jako podnikatel v tom oboru fitness a začal jsem podnikat a pracovat a trénovat lidi, a to dělám doteď. Takže trénujete sebe, trénujete i lidi. Je to tak. Je to spojité. Čím se liší váš trénink od běžného tréninku, od toho, jak trénujete ostatní lidi? Tak můj trénink se změnil především díky toho, že jsem se vlastně přihlásil do kulturistiky. A v kulturistice máte určité cíle, máte datumy, do které musíte být v určité kondici. To znamená, že podle toho si musíte ten trénink přizpůsobit. Takže jsou jiné časy, jiné dávky tréninku, jiné stravování. Jiná kombinace, ano, protože neustále musíte vlastně dosáhnout určitého levelu ve všech svalových partiích. To znamená velikost, asymetrie, vyrysovanost. Vy jste se vlastně loni stal mistrem Anglie. Co tomu předcházelo? Peklo. Poprvé v životě, jako trénovat trénuju od svých 10 let možná, takže trénovat tvrdě není problém, ale dieta. Dieta bylo něco nového v mém životě a po
tenkrát bylo 28 let. Poprvé 28 letech jsem se musel naučit přejít na dietu, což bylo dost náročné, a tak jsem se teprve zvykal a zjistil jsem, o čem to je, ale... Úplně stručně řekněte, jak vypadá vlastně vaše dieta, když se připravujete na soutěž? Tak dieta začíná tak zhruba těch 12 týdnů před soutěží, kdy vlastně musíte začít omezovat tuky a cukry ve vaší dietě a více se založit na bílkovinách, vitaminech, prakticky jenom bílkoviny, zelenina, voda a vitaminy. No nic moc, do toho se ještě musí tedy cvičit. A do toho musíte cvičit. Jak vypadá trénink? Tak trénink většinou se skládá z 1 až 2 hodiny, nebo takhle, z 1 hodiny tréninku dvakrát denně 6 dní v týdnu. A v neděli si dávám pauzu, v neděli si dám i kousek koláče nebo čokolády, jakože taková malá přestávka v tom týdnu, aby to člověk přežil ty 3 měsíce. U nás hodně mladých chlapců začíná posilovat váhou vlastního těla, dávají tomu vlastně hodně velký prostor chodit cvičit ven do přírody. Je to i vaše záležitost? Nebo vy cvičíte v posilovně? Určitě ano, já se to snažím kombinovat, poněvadž z tréninku venku a z tréninku v posilovně se obou můžete vytěžit něco určitého. V posilovně se můžete více zaměřit na různé svalové partie a taky na těžkou váhu, kdežto cvičením venku je to spíš na kondici, bych řekl. Můžete záležet na tom, z jaké pozice začínáte, v jakém fitness už máte. Takže nějakou postavu si vybudovat můžete, ale pokud se potom chcete zaměřit na zvětšování objemu, tak ten trénink venku by asi nestačil, protože potom kombinuje vlastně s posilovnou, kde si můžete naložit, kolik kilo chcete na každou partii. Uh-huh. Takže vraťme se ještě k vašemu titulu, který jste získal v loni. Jak jste se vlastně vůbec k té soutěži dostal? Tak prakticky mi do toho nakopal jeden můj kamarád, jeden kolega, který se taky živí jako osobní trenér, a on sám už má za sebou titul mistra Anglie a soutěže na evropské a světové úrovni. A prostě věděl, že já o tom mám velký zájem, tak říkal, jedno ráno prostě v práci jsme se potkali a říkal, ty Petře, měl bys si zkusit příští dobu, měl bys zkusit tu soutěž a vyzkoušet si to, jaké to je. No a mi to trvalo tak 3 minuty odpovědět, jo, já to beru, jdu do toho. A od té doby jsem se prostě zapojil den po dní. A... Výsledky přišly samozřejmě, takže s titulem jste začínal jak letošní rok? Tak letošní rok... Víš a dál? Evidentně. Jasně, letošní rok jsem se rozhodl, poněvadž ten loňský titul byl v kategorii nováčku a u federace NABA, tak jsem si říkal, že letos bys to chtěl vytáhnout trošičku vyše a jít závodit v kategorii mezi většími chlapy samozřejmě a v prestižnější federaci. Tak jsem si vybral datum kvalifikace, který teda vycházel na to 26. srpna letos, a to byla vlastně kvalifikace na letošní šampiona, který přichází v říjnu 20. a 21. v Anglii. No a ten se mi teda podařilo vyhrát v té kategorii přes 90 kg. Vy jste to hrozně zkrátil. Takže vy jste tedy v srpnu nastoupil na pódium. Kde to bylo? Takže v srpnu vlastně to byla soutěž, která se jmenovala Kent Classic. A vlastně bylo to jedna z kvalifikačních soutěží. Během toho roku jich je asi 12. Na různých místech Velké Británie, včetně Irska, Walesu, Skotska. A tahle byla vlastně regionální soutěž v okolí Londýna a na jih od Londýna. Vy jste prozradil, že je dvoudenní, že je zaměřena navíc i na bojové sporty. Kolik vás tam bylo? Tak tahle ne. Tohle byla kvalifikační soutěž, to byl jednodenní soutěž. A vítězové z každé kategorie, pouze první místo z každé kategorie se kvalifikuje na ten šampionát, který přichází v říjnu 20. 21. A to je dvoudenní soutěž, která je vlastně pořádána jakožto jakoby fitness festival, kde není jenom kulturistika, ale jsou tam také bojová umění, tenis, badminton, prostě každý sport, jaký si vzpomenete, a taky dohromady s mezinárodní kulturistickou soutěží. To znamená, že se budeme dělit o pódium s lidmi, které můžete už delší dobu vidět v časopisech, jakože na velké úrovni. Jak probíhala ta nominace? Kolik vás bylo v kategorii, co jste vlastně musel předvést? Tak nominace celkově na soutěži bylo zhruba 100 soutěžících. V mé kategorii bylo 6 soutěžících a vlastně celý ten den je rozdělený na 2 části, kdy ráno vyjdete na pódium a vlastně rozhodčí se snaží soudit vlastně, v jakém stavu jste, a porovnávají vás s ostatníma soutěžícíma ve vaší kategorii. Já se zeptám, jak dlouho trvá, než vylezete na pódium. Teď vás tady máme v normálním, bych řekla, provedení, ale co všechno se vlastně se sebou musíte udělat, než vyjdete na pódium? Tak vlastně ta příprava na tu soutěž je
zhruba těch posledních 3-4 dny před soutěží, kdy vlastně aplikujete tu barvu a musíte vypadat opáleně, aby to vlastně ukázalo na kameře a na pódiu ještě více svalů, než můžete ukázat bez opálení například. A potom v ten den ještě by se přidal vlastně lesklý olej, aby to vypadalo ještě líp. Takže to jsou takové malé triky a efekty, které se používají při soutěžích. No a potom se za pódium se musíte rozcvičit co nejvíce, abyste se vlastně napumpovala svaly a vypadala, jak jen to jde, prostě co nejvíce muskularitě. Ano, muskularita. A potom jdete na pódium a ukážete to svoje nejlepší. Vy máte svoji vlastní sestavu, vy jste, už jsme se bavili o tom, že v podstatě je to minutová záležitost plus minus, kterou si musíte sám tu sestavu připravit. Prozradil jste, že máte své triumfy tady i v tomhle, jak se vám podařilo připravit výherní záležitost? Tak mám trošičku štěstí, protože mi s přípravou choreografie na moji soutěž pomohala známá Simon, která vlastně je učitelkou tance a baletu v Pineapple Studios, což je vlastně jedno ze světově známých nahrávacích studií. Ona má obrovskou zkušenost, 14 letou, a podařilo se mi ji přemluvit, aby jim pomohla s choreografií, která teda zapůsobila velice dobře na soutěži. Tak to byl ten trik. Mluvil jste ještě o druhé části večera, vy vlastně celý den jste v tom zápřahu, pořád musíte předvádět něco, jak to dále pokračuje? Ano, tak vlastně v té ranní části se vlastně jedná o rozhodování těch výsledků, ale nikdo se ty výsledky nedozví až do večera, kdy vlastně večerní představení a potom přijde na předávání cen a vlastně oficiální rozhodnutí prvních 6 míst v každé kategorii. Medaili již máte, nebo nominaci již máte, tak co vás čeká v následujících 3 týdnech nebo do toho října? Tak teď už vlastně uběhly asi 4 týdny od té kvalifikace a ještě mi zbývají další 4 dny, zhruba nějakých 33 dní, že to odpočítávám po dní. A to znamená, že mi čeká ještě trošičku přísnější dieta, poněvadž se bude jednat už o velkou soutěž, kde budu srovnávaný se zbytkem Velké Británie, takže tam už ta kvalita těch soutěžících bude o dost lepší ještě než na té kvalifikaci, takže vlastně ta forma, kterou bych měl přivést na pódium toho 20. 21. října by měla být ještě o dost lepší, než byla u té kvalifikace. To znamená, kolik tréninku denně? Takže dvakrát denně trénovat aspoň těch 6 dní v týdnu. Hodinu, hodina a půl, kombinace mezi kondičním cvičením a váhovým cvičením. Co pro vás je třeba nejtěžší úkol, kde je vaše slabá stránka, na kterou se musíte soustředit? Tak slabá stránka, ve cvičení to asi nebude, myslím si, že to asi tak ta dieta. Ráno, když se vyspíte a probudíte, tak máte docela energii z toho spánku a podobně, snídaní si dáte, tak ten den se dá docela zvládnout. Většinou jsou to večerní hodiny, kdy vám ta energie už dochází po práci a po tréninku a máte děsnou chuť na cokoliv, co nemůžete. Ještě se zeptám, jak vám pomáhají tituly ve vaší práci? Tak samozřejmě pomáhají, poněvadž žijím jako osobní trenér a pokud lidi vidí tyhle ty úspěchy a že máte prostě, že jste na úrovni prostě výherce kulturistiky, tak oni si myslí, že asi víte, o čem mluvíte, takže určitě funguje dobře při mé práci, kdy se vlastně získávám soukromé klienty a lidi mají velký zájem o trénování se mnou. Určitě to prospívá. Mým dnešním hostem byl Petr Pavlec, spěrač z Kopřivnice, současný kulturista, mistr Anglie z loňského roku. Petře, všechno nejlepší a hodně úspěchů v nastávající soutěži. Děkuji vám za vaši návštěvu a vám děkuji za pozornost. Moc krát děkuji.